Kanada byla loni vyhodnocena jako nejlepší země, kde chcete žít na celém světě. A na druhou stranu, každá věc má svoje plusy i mínusy a tak je to i tady v Kanadě. Takže dneska se s váma kouknu na 10 důvodů, proč nechcete žít v Kanadě, potažmo tady v Britské Kolumbii a Vancouveru. OK, takže nevýhoda číslo jedna, vzdálenosti. Všechno tady je hrozně roztahané, všechno tady trvá strašně dlouho někam se dostat. Pokud nežijete fakt jako v downtownu, třeba ve Vancouveru, tak prostě všechno je daleko, zatraceně daleko. A průměrný Kanaďan stráví nějakých 400 hodin za volantem, jenom na cestách do práce a z práce ročně. Jo? To je jenom do práce a z práce. A nevím, kolik je to v Česku. Jestli víte někdo, kolik je to v Česku, tak mi napište dolů do komentářů. A když si vezmete i největší města kanadský, tak prostě mezi nima to trvá minimálně 2 nebo 3 hodiny. Jo? Edmonton, Calgary 3 hodiny, a Montreal s Ottawou tak nějaký 2 hodiny něco. Takže fakt masakr. Takže bez auta tady nedáte ani ránu, pokud nežijete v centru města. Takže beru auto, otvírám garáž, beru auto a jedeme na další negativa. All right, so další nevýhoda tady je veřejná doprava. Teďko tamhle za mnou můžete nejspíš vidět odjíždět Skytrain, což je něco jako nadzemka. Není to podzemka, je to tady nadzemka ve Vancouveru. A hromadná doprava, teďko jsem v Coquitlamu, což je v rámci toho Metro Vancouver area. A hromadná doprava tady je prostě šílená. Je mi jasný, že lidi, kteří třeba žijou v severním Vancouveru nebo v downtownu, tak budou říkat, hele, tady je to úplně v pohodě, jako co děláš. Lidi, není. Prostě tady, jak jsem řekl, potřebujete auto a bez auta se nikam nedostanete, protože kromě toho Skytrainu autobusy si jezdí jak chtějí. A už se mi i stalo, když jsem jezdil tenkrát autobusem, že prostě borec jel, jenom mi mávnul, že je plný a bylo hotovo. Takže veřejná doprava tady rozhodně nefunguje. Další nevýhoda tady v BC je cena benzínu. Nevím, jestli to vidět tady za mnou, ale aktuálně je tu kolem nějakého dolaru 51, 52 centů. A největší luxus to byl loni, když začal covid. To jsem platil 74 centů za liter. A takže za 30 dolarů prostě plná nádrž, úplně jako lambáda. Ale je to všechno spojené s daněma. Mám to tady napsané v mobilu. Federální daň je 10 centů na liter. Translink daň, a Translink je vlastně a něco jako hromadná doprava, jakože dopravní podnik a Vancouveru, tak má 18,5 centu na litru a uhlíková daň 8,89 centu a potom je tu BC Transportation Financing Authority Tax a ten BC Transportation Authority, to je něco jako dopravní úřad, tak ty mají 6,75 centu na litr a potom je tu provinční a Motor Fuel Tax, který je 1,75 centů na liter. Když tomu přidáte ještě 5% vládní daň, tak vás to vyjde na nějakých 53 centů jenom daň z litru benzínu. Jo? Tady za mnou Petro Canada a 1,51,9 a tamhle přes ulici tak je potom Husky a ty mají úplně tu samou cenu. A kousek tady za rohem tak byl Esso, jel jsem kolem Essa. Mám pocit, že to bylo Esso a ty měli 1,55, takže cena benzínu tady ve Vancouveru absolutně brutální. Daně. Další bod, další minus jsou daně. O daních vám řeknu tady u Superstoru, jestli jste neviděli ještě video o Superstoru, což je jaký kanadský, typický kanadský obchod, tak vám tady nahoře dám link, můžete se na to podívat, byli jsme slyšeli, jsou nakupovat v Superstoru. A daně. Někdo může namítnout, hele, že v Čechách jsou prostě daně vyšší a podobně. Hele, beru ten argument. Já to srovnávám s okolní provincií a okolníma státama. Jo? Když si vezmu, že Alberta má třeba sales tax, jenom 5%, my máme 12%. A třeba dole Oregon tak nemá vůbec žádný sales tax. A zároveň jsou daleko nižší a income tax třeba ve státě Washington vedle nás jsou jenom 6,5%. Jo? Tady u nás v BC tak sales tax jsou rozdělený podle toho, kolik vyděláváte. Takže úplně ten minimum, to je nějakých 41 tisíc, když vyděláváte ročně, tak je to jenom 40 něco procent, nebo 5% tak nějak. A samozřejmě, když budete vydělávat přes 200 tisíc dolarů ročně, tak budete platit daleko víc. Takže oproti Česku jsou tu ano, jsou tu nižší daně, ale
porovnáním s ostatníma státama tady kolem nás a vedlejší provincií, tak jsou tu daně docela vysoký. Povinný ručení. Povinný ručení je tady, bych řekl, až jako nechutně drahý. A to, co já jsem vlastně platil v Čechách, tam jsem měl auto s 3-litrovým obsahem motoru, což je jeden z faktorů, který ovlivňuje cenu vašeho povinného ručení. A tak jsem platil, řekl bych, že fakt, jako, co jsem platil tam za rok, tak tady platím za měsíc. A zvláštností je, že tady, konkrétně v Britské Kolumbii, tak mají úřad, který se jmenuje ICBC, a ten de facto má monopol tady na ty povinné ručení. Jo? Což je, to je úplně první věc, která mě dostává, že prostě v moderní ekonomice existuje monopol. Jestli někdo chodil na ekonomku, tak prostě, až se vás bude profesor ptát, třeba studenti, jestli jsou to nějaký z ekonomky, jestli existuje nějaký monopol v moderní společnosti, tak jim můžete říct, že ICBC v Britské Kolumbii. To je úplně jako, jsou nejhorší. A tady jsou jiný faktory, které ovlivňují to, kolik vaše povinné ručení bude stát. A tady záleží na tom, a kde parkujete to auto přes noc, kde bydlíte. Spousta lidí se třeba přestěhuje do jiné části města a okamžitě platí míň, jo? Což je úplně je hodně zajímavý. A záleží samozřejmě na věku, to je stejný. Záleží na tom, jaký máte řidičák. Jsou to vlastně 3 řidičáky a je to L, N a pak full license. Jo, L je úplně ten začátečnický, kdy musíte jezdit s někým dospělým v autě, pak dostanete N-ko, tak jsou tam nějaké omezení a pak máte full license, že už můžete normálně jezdit a bez nějakých jako extra omezení. A potom záleží, jak daleko jezdíte do práce, kde to parkujete přes den a vlastně úplně jako tak, nevím, asi to možná trošku dává smysl, ale pro mě, jak jsem zvyklý na něco z těch Čech, tak ještě jsem si jako nezvyk na to, že tady ty faktory dávají jakoby tu váhu. Takže povinný ručení tady rozhodně je astronomický. Zdravotní pojištění. Zdravotní pojištění bych zahrnul částečně taky do nevýhod tady. I když ne tak úplně. Zdravotní pojištění není tady komerční jako ve státech. Jo, máte ho tu veřejný. Ale nehradí úplně všechno tak jako v Čechách. Teďko jsem se pokusil jako být tematicky u nemocnice, ne jestli to je poznat, ale tamhle za mnou. Tady, takhle. Tak můžete vidět covidový stany na testování. A co nehradí tady zdravotní pojištění, veřejné zdravotní pojištění, tak jsou zuby, jakoby zubní péči. A někdo může říct, ale jako plomby taky nejsou v Čechách jako hrazen. Tohle je kompletně zuby. I preventivní prohlídka, obyčejní čištění během preventivní prohlídky, to, co máte normálně hrazený v Čechách, nebo aspoň já si myslím, že to je hrazen, tak tady hrazen není. Potom vyšetření očí u očního lékaře hrazen taky není. A potom příspěvek na dioptrický brýle, to vím, že je úplně jako nějaký směšný příspěvek v Čechách od pojišťovny, ale to tu hrazen není. A příspěvek na naslouchátka a ještě něco tam bylo, co tam ještě bylo? Ještě to potom jako nehradí rutinní prohlídky, které nejsou jako podložený jako nějakou lékařskou efektivností, nebo jak přesně to mají v tom názvu dan. Takže ne úplně všechno tady je zdarma v té zdravotní péči. Sice máme lepší zdravotní péči, nebo jakoby veřejnou zdravotní péči, není to jako ve státech, že to je soukromý, ale ne všechno je hrazen tak jako v Čechách. Buďte rádi za to, co tam máte. Teďko ještě jak jdu tady k autu, tak jsem si vzpomněl, že nejsou hrazen léky na předpis. Ano, vím, v Čechách jako máte taky doplatky, ale je to kompletně, že nejsou hrazen, jo? Není to tak, jako že vám ho pojišťovna částečně uhradí a pak prostě doplatíte jenom nějakou dlužnou částku. A výhodu tu můžete mít, když budete mít zaměstnavatele, který vám v rámci benefitů nabízí zdravotní pojištění a kde vám to prostě záleží na tom, jakou mají společnost, jakou mají s nima smlouvu, jestli vám to třeba hradí 100% nebo 80% a jaký tam je plnění třeba na zuby ročně. A podobně. Samozřejmě můžete si to zařídit i sami, soukromě jakoby extra pojištění na a tady tu ty výdaje, které normálně nejsou základním pojištěním, veřejným pojištěním hrazený. A asi bych to jako doporučoval, nebo aspoň jako mít to od toho zaměstnavatele je fakt fajn, protože pak jdete k zubaři a prostě za prohlídku zaplatíte, že jo, já nevím, $80 a neplatíte plnou částku. Práce. O práci vám řeknu tady v našem království, tohle je náš sklad tady.
a v Britské Kolumbii, druhý máme ještě potom v Ontáriu. A práce tady v Kanadě a musíte mít buď zdejší kvalifikaci na spoustu těch jakože kvalifikovaných jobů, dobře placených jobů, tak chtějí kanadský zaměstnavatelé, abyste měli prostě buď školu tady v Kanadě, anebo aspoň nějakou kanadskou zkušenost. Takže když sem přijdete úplně jako nový a budete se snažit získat tady práci, tak na nějaký jako high-end job, tak úplně, jako nechci jako brát lidem naděje, ale jako úplně bych na to nesázel všechny peníze. A zároveň potom třeba, když jste, já nevím, sestřička, doktor, nebo já nevím, architekt, tak třeba na medicínu nebo v medicínském oboru, tak tady nemůžete dělat, pokud nemáte už školu tady z Kanady. Jo? Nějaký český školy nebo odkaďkoliv. Oni to prostě tady neakceptují. A to samý potom třeba na architekta. Byl klučina, který se mě ptal, jestli jako tady může dělat architekta. Hele, ono to není tak jednoduchý, protože tady jsou jiný normy. Musíte znát, že jo, samozřejmě inče a všechny tady tyhle ty jednotky, jak se to přeměřuje a podobně. Takže jako žádný úplně easy peasy tady. A zároveň, když už potom jako se najde nějaký takovýhle jakože high-end, dobře placený job, jakože fakt prostě máte na to kvalifikaci, zkušenosti, já nevím úplně, co všechno možného, tak je 100 dalších lidí, kteří se vám na ten job budou přihlašovat, kteří budou vaší konkurencí, protože těch jobů takovýchhle je tady strašný nedostatek a těch lidí, kteří mají ty zkušenosti, tu je spousta z různých koutů světa a to vysvětluje třeba i to, proč máte potom spoustu Indů, kteří řídí taxíky. My máme třeba klučinu, který je vystudovaný právník a jezdí nám tady s kamionem, jo? Doma v Indii, nebo Indii? Ne, z Pákistánu je. Doma v Pákistánu je právník a tady jezdí s kamionem. Protože prostě právničinu tady dělat nemůže. Takže jako nemůžete se potom divit, že nezaměstnanost v Kanadě je 9,4%. Další mínus, který dávám tady jako Kanadě, tak je signál. Mobilní signál a cena za mobilní služby. Jo? A samozřejmě můžou tu být lidi, kteří namítnou, hele, tak jako relativně platy jsou tam vyšší a podobně. To jo, ale když se podíváte, kolik to stojí ve státech, a tady odsaď vlastně můžete volat do států, jako v Evropské unii, kdybyste volali do Německa dneska, že prostě za to téměř nic neplatíte. Samozřejmě, když na to máte ten tarif, jsou potom jako basic tarify, kde budete platit za to, když budete volat do státu. Tak a prostě je to úplně nesmyslně drahý tady. A ten signál je úplně, jak to říct slušně, k ničemu. Jo? Ten signál je... Hele, fakt, teďko jsme tady ve městě, abych vám to popsal, teďko jsme tady ve městě, v garáži, u mě doma. Já vám tady udělám screenshot u mě na telefonu, že je 7.50 a je 16. března. A uvidíte, že já tady v garáži teďko aktuálně nemám ani jednu čárku, a to jsem ve městě. A když chci teda tady telefonovat z domova, tak buď musím nahoru k sobě do pokoje, a nebo na ulici, což je fakt super, když je, že jo, v zimě kosa, a jako vyběhnout si na ulici, abyste si zavolali, tak jako paráda. A pochopil bych to třeba v divočině tady v Kanadě, jo. Ale fakt jako ve městě prostě nemáte signál. To je úplně nejvíc stupidní, takže cena za mobilní služby a pokrytí mobilních služeb je za mě jasný mínus tady, a když žijete v Kanadě. Počasí je v Kanadě úplně samostatný pojem, protože zima je tu krutá. Takže jestli nemáte rádi krutý zimy, tak nejezděte do Kanady. Vancouver je trošku výjimka, zima tady vypadá tak nějak jako teďko za mnou, že furt leje. A nedej bože teda, aby tady nasněžilo, protože město si tady nedrží vůbec, téměř vůbec žádný jako pluhy a sypače. Takže je to docela kalamita, když tady napadne 1 cm, 2 cm sněhu, to je potom tady větší kalamita než v Praze u muzea. Ale jinak, jako jestli máte rádi tropy typu Florida, Kalifornie, Mexiko, Kanada nemusí být to pravý ořechový pro vás. OK, a poslední bod, tak jsou tady ceny nemovitostí a tady hnedka za mnou máte jednu, takhle nejste vidět. Takhle má tam různě ty OSB desky prostě zabedněné. Tipněte si, kolik tohle tady stojí.
2,6 milionu dolarů. What the fuck, guys? 2,6 mega za tohle tady, jo? Dobře, je to jakože lepší čtvrt, ale 2,6 mega, jo? A jenom pro představu, letošní 2021 průměrný nájem ve Vancouveru za 2 plus KK, tuším, že to je, jo, 2 plus KK, 2,5 tisíce dolarů, jo? A jen tak pro představu, tohle je taky jakože fine neighborhood tady, a tady kousek dál, tou ulicí, tak je ještě jedna nemovitost, tak tam dojdu, ukážu vám ji. Ta je za, tuším, necelých 7 mega, ta je opravená. Tohle je vyloženě za mnou tady, jenom cena za pozemek, ta nemovitost je prostě schodí dolů. Horní podlaží neobyvatelný podle informací a dole byly skvoteři, co jsem tak čet. Takže fakt jako masakr tady. Takže jedu o kus dál ještě a ukážu vám tu druhou nemovitost, která je opravená a stojí skoro 7 mega. Alright, tak jsem tady u toho. Tady se staví za mnou jeden house a tady tenhle ten house, tohle ten jakože 5 pokojů a 5 koupelen stojí 7 mega. Guys, 7 mega za tohle. Sem vám dám fotky, jak to vypadá vevnitř. A to jsou normální fotky, co jsem našel na inzerátu tady na tenhle ten barák. Ale shit, 7 mega, guys. To je prostě neuvěřitelný. A teď si představte, že to je celý postavený ze dřeva, takže když se vám do toho dají termiti, tak je 7 mega v tahu. OK, a to bylo pro tohle video všechno. Jako jich 10 důvodů nebo 10 negativ, na který se připravit, pokud se odstěhujete tady do Kanady. Jako za mnou tady už můžete vidět tady přístaviště ve Vancouveru. A jestli se vám video líbilo, nezapomeňte na něj dát like, nezapomeňte ho sdílet dole, jak je to tlačítko na sdílení. A dejte mi i follow na Insta, tady vám dám odkaz na Insta někde dole. A vidíme se u dalšího videa, tak čus.